Takže já začnu kategorií Quad Hobby, která jela závod jako první. A začnu od 10. místa, jo. Nemáme tolik stupňů vítězů, to vidíte, že máme jenom 3 stupně, takže poprosím jenom jezdce na prvních 3 místech, aby nám tam nahoru lezli, ať vás nemusíme schazovat dolů. 4, no, já jsem ti říkal, domluv si tu pusu u nás ve stánku, no, nevím, jak jsi byl úspěšný. Takže na 10. místě Josef Křivka, 9. Vladimír Dupáč, 8. Matěj Oliva, 7. David Buříval, 6. Otakar Vávra, 5. Vlastík Dašek, 4. Tomáš Kamarejt, tak a na stupínek na 3. místo se postaví Zdeněk Smetana. Takže dostane od nás, až najdeme ten správnej. Počkej, já jsem tebe. Takže Zdeňku, až najdeme ten správnej, dostaneš pohárek, dostaneš dárkový poukaz, požárek ne, toho nedám. A diplom. Tak, na 2. místě je Jiří Krám z týmu Quadex TP. Taky jo, sorry, ale jak to, že nemá dres váš, vy na něm šetříte, tak dobře vám jezdí a vy na něm šetříte. To je hrozný, tyjo. A na 1. místě je Luboš Koníček z nějakého týmu, jako, jak se ten tým jmenuje? Tyjo, to je slabý, hoši. Jak? No, to už je lepší. Takže první 3 místa obsadili borci z Quadex TP. A já vám teďka prozradím, proč ta příprava toho vyhlášení trvala tak dlouho. Jo. Já jsem se snažil trošku potrápit mozkový závity a dopočítat, jestli se nějak změnilo pořadí na prvních 3 místech celého seriálu. A jako když jsem ty mozkový závity opravdu zapojil, potrápil, tak jsem zjistil, že se vlastně nic nezměnilo. Jo. Takže na 1. místě celkově